Co? Prachy! No prachy mám, ale asi jsem je nechal stejně ve voze. Víš sám, co mám na špalkách. Česny vyjde, v zápětí ale drže se za hlavu. Vrávorá zpět a upadne vedle spícího Mexičana. Do baru vstupuje Gogo s kyjem v ruce. Za ním přichází Giuseppe a Adolfo se samopalem. Jako poslední zůstane stát u dveří De Soto. Gogo přejde celou místnost až k baru a postaví se za Marlowa. Co to má Roztrhni si kušťohákem! Zařve Giuseppe. Vypni ten krám. Řekne De Soto. A jakou muziku byste teda rádi, mládenci? López vypne trosky rádia. De Soto se otočí k Adolfovi. Od rozpálené hlavně jeho samopalu si připálí cigaretu. Potáhne a dojde k Marlowovi. Uhni, spekoune. Ty seš Marlow? Že vám není hamba. Gogo jej omráčí kyjem. Seberte ho. Giuseppe a Adolfo se snaží odtáhnout Marlowa, ale oba ho chytají za stejnou nohu. Nedaří se. Motají se jeden přes druhého. Za chvíli není jasné, čí je která noha a ruka. Au, to je moje noha! Roztrhni si kušťohákem! Ty! Kterou rukou jíš? Kterou rukou jíš? Tak tu nohu nosíš. Giuseppe a Adolfo uchopí Marlowa a vlečou ho ven z baru. De Soto naráz dopije jeho sklenici, praští s ní o bar a otočí se k odchodu. Promiňte, ale kdo zaplatí to pití? Řekne Ken. De Soto se k němu obrátí. Říkám, kdo zaplatí to pití? De Soto střelí Kena přímo do prostřed čela. Dobrá otázka. Kenovi uniká z hlavy oblak páry. Nějaký problém? Nebo chceš taky kovovou plombu do tykve, Bobíku? López zavrtí hlavou. Tak naschle, strápkové. Musíme stihnout tramvaj. Večer